Vítám vás u dalšího dílu Knihy měsíce. Tentokrát moje pozvání přijal Petr Ludvík, kterého snad asi ani nemusím představovat. Petr napsal velmi úspěšnou knížku Konec prokrastinace, která vyšla v 10 jazycích. Točí pořad Deep Talks, kde si zve zajímavé hosty. Konzultuje, školí, přednáší, založil firmu Grow Job, která sídlí v České republice, zároveň v New Yorku má firmu, která se jmenuje procrastination.com. Nevím, co dál ještě o Petrovi říct. Přijde mi, že už jste ho všichni určitě někde zaznamenali, ať už v rámci šíření kritického myšlení nebo nějakých dalších osvětových záležitostí, roušky a tak podobně. Takže asi to nebudu už víc zdržovat. Pojďme se podívat na to, jakou knížku nám Petr doporučí. Zdravím všechny milovníky dobrých knih. Dneska tady mám vzácného hosta, Petra Ludvíka. Moc tě vítám a děkuji, že jsi udělal čas pro tento rozhovor. Ahoj. A rovnou se zeptám, kterou knížku jsi pro nás vybral. Hele, já jsem vybral knížku, která se jmenuje Koučování a je od Johna Weidmora. Mm-hmm. A je to úplně první knížka, kterou jsem si přečet ohledně osobního rozvoje. Tenkrát mi byla doporučena a dozměnila celý můj způsob uvažování ohledně řízení lidí ve vlastním týmu a ve firmě. Mm-hmm. Zkus nějak představit, o čem ta knížka je, hlavně proč by si ji měl někdo přečíst, tak jako navnadit trošku. Hele, celá ta myšlenka koučování o tom, že neříkáš lidem direktivně, co mají dělat, ale otázkama je dovedeš, aby se na to přišli sami a oni to pak převezmou za svý. V psychologii se to jmenuje IKEA efekt, že lidi, když se nábytek z IKEA sestaví sami, tak si jim líbí víc, než když ho dostanou sestavený. Tím pádem je to o tom podporovat u těch lidí ten IKEA efekt, aby se na ty věci přicházeli sami a díky tomu potom se jim vytvořili v mozku ty správné neuronové spojení a příště na to přišli znova sami. A kdo by si měl přečíst tu knížku? Hele, já si myslím, že by si měl přečíst kdokoliv, kdo pracuje v týmu a kdo má nějakou ambici řídit druhý, protože opravdu jsou dva hlavní styly řízení. Je ten direktivní, kde člověk jako mikromanaguje, každý mu říká přesně, co má říkat a ty lidi potom nemají autonomii, nemají svobodu v práci a tahle knížka právě učí, jak komunikovat s lidma tím otevřeným způsobem, kde ty lidi se na ty věci přicházejí sami, kde právě mají autonomii, sami se o věcech rozhodují a myslím, že v 21. století jako, to jinak dělat nejde, protože prostě už ten šéf nemůže vědět všechno a nemůže dohlédnout po celý té firmě, takže je to vlastně způsob komunikace, koučování způsob komunikace, jak pomáhat lidem, aby si na věci přicházeli sami, aby člověk podporoval jejich vnitřní motivaci. A za mě teda by si to měl přičíst skoro každý, kdo nějakým způsobem pracuje s lidma. Mm-hmm. Takže přestože nemám třeba zájem o coaching jako takový a nechci být coach, tak bych si to stejně měla přičíst, pokud pracuji s lidma. Jo, dokonce si myslím, že ono to ani tak není pro kouče, jako spíš prostě on tam představuje tu metodu jako takovou. A samozřejmě koučování jako to certifikovaný, když člověk je certifikovaný kouč, tak ono to z toho hodně vychází. Mm-hmm. Většina koučů používá i ty samé otázky. Je tam dokonce návod, je tam seznam těch otázek, který člověk prostě může říkat. Dokonce funguje takzvané sebekoučování, že občas ty otázky dokážeš položit sama sobě. Jo? Jako kam bych se chtěla dostat, si odpovíš, co pro to můžeš udělat, si odpovíš a co uděláš do příště, si odpovíš a máš to. Jo? Takže vlastně ten návod je takový jako použitelný jak na sebe, na druhý a nemusíš vůbec být kouč. Mm-hmm, super, super. A ty už si teda nastínil, že tam jsou nějaké otázky, jsou tam nějaké další věci, které si dokážeš vzít, nebo ty jsi třeba vzal do praxe? Hele, já jsem si rozhodně z toho vypsal seznam těch otázek. To bylo to nejdůležitější. Dokonce mám takovou jednu A4 těch hlavních otázek z téhle knížky a používám je doteďka. Používám je doteďka a je fascinující, jak to funguje. I když člověk vlastně ví tu metodu, tak já jsem za život vyzkoušel asi 5-6 různých koučů. A i když člověk prostě to zná a zná ty otázky, to ono to stejně funguje, protože ono ti to otvírá tu mysl, jakože ty se sama prostě nad tím běžně nezamyslíš, jako že by si člověk u oběda položil otázku, tak jako v čem bych chtěl změnit svůj život, tak to prostě neuděláš. Takže ono to tě vyhazuje z toho stereotypu. A ta knížka mě právě dala přesně to uvědomění, že ty otázky jsou nejmocnější nástroj komunikace. Jo, prostě, že ty otázky vlastně tu mysl otevírají. Jo, že dobře položená otázka, třeba na začátku porady, ty se lidi může zeptat, co novýho, a my hnedka začnou říkat nějaký negativní věci, jako co nefungovalo, co prostě jakoby řešej za problémy, ale když otázku položíš, jako co se vám za poslední týden podařilo, tak rovnou tu otázku zarámuješ nějakým pozitivním směrem. A on tam hodně mluví o tom, že ty otázky právě jako jsou mocný v tom změně toho zarámování. Takže ty se na nějaký problém můžeš koukat, asi jako kdybys byla zahrabaná v nějakým prostě v nějaký krabici a ta otázka ti pomůže prostě si nadhlédnout, nebo mít ten nadhled
nevím, jestli český slovo je nadhlédnout, ale prostě získat nadhled. Teď už je. Teď už je. A to strašně pomáhá. Jako, a myslím si, že spoustu i třeba lidí, který nejenom, že řídějí, ale i třeba řeší nějaký jako třeba konflikty ve svých vztazích, tak byste mohli přečíst. Jo, protože i v partnerství, v partnerském vztahu občas ty otázky jsou daleko mocnější než ty odpovědi. To je pravda. Dokážeš nějakou z těch otázek, která fakt jako ti sedla, máš jako oblíbenou, takhle jako vyšvihnout, nějakou, kterou rád používáš? Si teda prozradíš teďka, že to je z toho. Klidně prozradím, kdyby si ke mně šla na konzultace, dobře. Tak já se svých klientů vždycky ptám, jako kdyby měli kouzelnou hůlku a mohli ve svém životě něco změnit, zlepšit, co by to bylo. Jo, a přesně on tam popisuje, že ty chceš, aby ty lidi jako zahodili nějaký předsudky, takže ty říkáš, kdybys měla kouzelnou hůlku, takže mohla cokoliv změnit, tak začneš přemýšlet trošku jako out of the box. Kdybych se ti zeptal jenom, co chceš změnit, tak bys přemýšlela jako právě omezeně. Takže on tam hodně používá typy otázek jako, kdybys měla neomezeně peněz a neomezeně zdrojů, co bys změnila? A mně se líbí ta kouzelná hůlka, to nemám asi od něj, to jsem asi vycucal já z vlastního prstu, ale jakoby je to obdoba toho, co on tam říká, že vlastně ty těm lidem chceš pomoct, aby neměli nějaký předsudky a neměli nějaký limity v tom uvažování, v tom přemýšlení nad těma problémama. Máš ještě nějaký takovej, který bys rád takhle zmínil? Se pak potřebovali někoho jako fakt hodně navnadit, aby si knížku přečet. Mě jakoby moje kariéra konzultingu, já neříkám, že jsem úplně coach, ale používám koučování jako metodu v mém konzultingu. Tak mě naučila to, že si myslím, že dneska by měli lidi daleko víc mlčet a umět naslouchat. A jako to mě právě tu trpělivost, naslouchání mě naučili klienti, kde jako dobrá konzultace je taková, kdy ten klient mluví 70% a klidně více času. A já jsem xkrát byl na různých poradách u mých klientů a tam ten manažer prostě mluví 90-95% času. A myslím si, že to není dobře, protože ty odpovědi často nemá ten manažer, ale ty lidi v tom týmu. Takže základní manažerská dovednost je prostě umět mlčet, položit ty správné otázky a doptávat se. Takže kombinace aktivního naslouchání, což je to, že mlčíš a doptáváš se, a koučování, pokládání dobrých otázek, tak je za mě jako hlavní takeaways tady z té knížky a obecně vlastně z té metody koučování jako takový. Super, skvělý. Já jsem tu knížku taky četla, takže rozhodně podporuju všechno, co jsi řekl, a taky hodně používám v praxi tady ty věci. Kouzelnou hůlku, nebo respektive tady ten typ otázek, přesně vystihla bych taky, takže rozhodně velký souhlas. Moc díky. Tohle to byla teda knížka měsíce června. Já ještě připomenu knížku měsíce května, to byla Aktivní naděje, kterou doporučovala Lenka Paparakisová, takže doufám, že si pořídíte minimálně obě. Peťo, tobě ještě jednou moc děkuju. Díky moc. Vám všem hezký den. Ahoj.